Marodyk v sestavě, začíná sedmý zápas mezi Zlínem a Plzní. Kovář, Straka a Johnson v zahajovací sestavě Plzně. Kašpařík, Vlasák za brankou. Před branku se stahuje Palý, obrovská šance a gól, Plzeň vede 1-0. Stále Horák, Balaštík zůstává úplně volný, šance. Filip Čech. Jaroslav Balaštík vyrovnává na 1-1. Straka, Johnson pálí a je to gól! Nikolas Johnson dává gól na 2-1. Anio Špaček. Keller se vytočil před obrovská šance. Vyrovnává jeho druhý gól v zápase. Ve finálové sérii Ondráček. Čas. Straka. Johnson. Kovář. Kovář to zkusil a je to gól! Kovář dává gól na 3-2 pro Plzeň! 10 minut a 13 sekund před koncem. A plzeňští hráči samozřejmě nebudou pospíchat na vazování. Nemohli vystřídat, je tam čerstvá forma. Nebylo to úplně do prázdné brány, tady jak tam naznačoval rozhodčímu, Mazanec se tam velice dobře přesunoval a šel proti Kellerovi s vyrážečkou. Nicméně faul samozřejmě, hákování. Kovář chtěl zabránit Kellerovi v tom, aby mohl... A vypadá to, že Tomáš Slovák se sám přiznal hlavnímu rozhodčímu, že ten puk tečoval. 14 sekund do konce. Stále varianta 6-4 pro Zlín v útočném pásmu. A znovu Kašpařík a Čajánek na buli. A Zlín opět úspěšný. Filip Čech bude pálit. 10 sekund před koncem Filip Čech vyrovnává na 3-3. Linhartova rána, která zkosila jednoho z hráčů Plzně, je to Nikolas Johnson. Ale obrovská šance a je to gól! Martin Straka dává gól a Plzeň má svůj titul! Tyčo, nic se tam objevil. Martin Straka. A procedil které už se zdálo být ztracené. Po úžasném průběhu. V strhujících dramatech před Marodyk v sestavě, začíná sedmý zápas mezi Zlínem a Plzní. Kovář, Straka a Johnson v zahajovací sestavě Plzně. Kašpařík, Vlasák za brankou. Před branku se stahuje Palý, obrovská šance a gól, Plzeň vede 1-0. Stále Horák, Balaštík zůstává úplně volný, šance. Filip Čech. Jaroslav Balaštík vyrovnává na 1-1. Straka, Johnson pálí a je to gól! Nikolas Johnson dává gól na 2-1. Anio Špaček. Keller se vytočil před obrovská šance. Vyrovnává jeho druhý gól v zápase. Ve finálové sérii Ondráček. Čas. Straka. Johnson. Kovář. Kovář to zkusil a je to gól! Kovář dává gól na 3-2 pro Plzeň! 10 minut a 13 sekund před koncem. A plzeňští hráči samozřejmě nebudou pospíchat na vazování. Nemohli vystřídat, je tam čerstvá forma. Nebylo to úplně do prázdné brány, tady jak tam naznačoval rozhodčímu, Mazanec se tam velice dobře přesunoval a šel proti Kellerovi s vyrážečkou. Nicméně faul samozřejmě, hákování. Kovář chtěl zabránit Kellerovi v tom, aby mohl... A vypadá to, že Tomáš Slovák se sám přiznal hlavnímu rozhodčímu, že ten puk tečoval. 14 sekund do konce.
Stále varianta 6-4 pro Zlín v útočném pásmu. A znovu Kašpařík a Čajánek na buli. A Zlín opět úspěšný. Filipček bude pálit. 10 sekund před koncem Filipček vyrovnává na 3-3. Linhartova rána, která zkosila jedno z hráčů Plzně, je to Nicholas Johnson. Ale obrovská šance a je to gól! Martin Straka dává gól a Plzeň má svůj titul! Ničeho nic se tam objevil. Martin Straka. A procedil ten. Už se zdálo být ztracené. Po úžasném průběhu. V strhujících dramatech před